Pánové, hezký večer, vítám vás na tiskové konferenci po utkání druhého čtvrtfinále Generali Playoff Tipsport Extraligy ledního hokeje mezi HC Vítkovice Ridera a HC Kometa Brno. Vítám na ní oba dva trenéry, za hostující Kometu Brno pana Kamila Pokorného, za domácí pana Jakuba Petra a poprosím pana Pokorného o zhodnocení zápasu jako prvního. Prosím. Tak první třetině si myslím, že jsme hráli velice slušně, když domácím se po jedné z mála chyb v našem obraném pásmu podařilo dostat do vedení. My jsme tam měli 3 nebo 4 přečíslení, brankou neskončili a úvod druhé třetiny byl rozkouskovaný i po zastavením hry kvůli divákům a v té druhé desetiminutovce jsme se dostali do tlaku, využili jsme přesilovku, v zápěti jsme dali druhý gól, to byla velice pro nás silná minuta, kdy jsme otočili stav a ve třetí třetině si myslím, že jsme ten výsledek hlídali. Samozřejmě pak tam přišel ten kuriozní gól, který ten závěr zdramatizoval, ale myslím si, že jsme se dneska víc koncentrovali na hru, na hokej a zasluženě jsme vyhráli. Děkuji panu Pokornému a o zhodnocení poprosím také pana Petra. Tak já bych to viděl jako podobný průběh, srovnatelný s tím včerejším zápasem. Já si myslím, že ve hře 5 na 5 tam až takový rozdíl není. Musím pochválit hráče, že tu taktiku samozřejmě jakýmsi způsobem plnili. A já vidím ten klíčový moment toho zápasu v polovině utkání, kdy jsme víme o velmi silných přesilovkách Komety a kdy vlastně po té ubráněné přesilovce jsme po faulu v útočném pásmu zbytečně jim dali vlastně druhou přesilovku v řadě a tady tenhle mančaft ty přesilovky umí velmi dobře a tam to byl ten klíč asi k tomu otočení toho utkání. Já teďka samozřejmě to vnímám tak, nevyužili jsme domácí prostředí, prohráváme 0-2 na zápasy a většina už asi vidí Kometu v semifinále, ale já si myslím, že pořád s tím týmem, který ještě takové zkušenosti z playoff nemá, tak pořád vidím potenciál a každý tenhle zápas další je pro nás obrovská zkušenost, ale určitě neskládáme zbraně, protože jak říkám, ve hře 5-5 to není až takový rozdíl, ale zatím tím stěžením momentem jsou určitě přesilovky, které Kometa hraje famózně, speciálně ten třetí gól, to byla opravdu radost pohledět a zaplesalo asi srdce nejednoho hokejového odborníka, ale pořád říkám, jedeme na Kometu, jsme teď v roli outsideru, ale určitě ještě ten boj nezdáváme. Děkuji oběma trenérům za úvodní hodnocení. Poprosím o dotazy. Miroslav Horák. Na klubu Petra můžu vám svým způsobem vyhovovat, že jste bránit trošku jako outsider v úzovkách. Tak ono, že jo, je to teďka práce spíš, není to o té hokejové a fyzické stránce, je to spíš o té mentální, to musí toho znova dostat do té nějaké v úzovkách pohody, ale víme, co nás čeká na Kometě a budeme se snažit najít klíč k tomu, abychom tam minimálně v jednom zápase uspěli. Děkuji. Další dotazy? Vše? Děkuji vám, děkuji matrérům, přejám hezký zbytek večera. Díky.